Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude tutoriál na tyhle jemné vlnky. Použila jsem teda kulmu od Babyliss, nechci se spálit. Od Babyliss, je to tady, já nevím, průměr možná 33 mm, je to taková ta fakt veliká a má nastavitelné teploty, nevím, kolik je to stupňů, ale myslím, že to jde do hodně a já to mám tak na půl. Je tady nějakých 10 stupňů, já to používám na 5. A i tak je to hodně horký, takže kdo máte jemný vlasy, stačí fakt málo a udělá to svý. Pak se tak vždycky rozsvícuje takhle kontrolka. Ono, když to není nahřátý, tak to ještě bliká, pak to svítí ustavičně. A tady tím se to pak vypíná, takže to tady má jako přepínání. Fakt dobrý, má to i tady ten stojánek, který já teda nepoužívám, protože mám pod to tady takovou tu protiteplnou, protihořlavou podložku, takže to normálně na to položím, ale pokud máte třeba stůl, tak určitě tohle dobrý, nestojí vám to přímo na tom stole. Má to tady tu klipsu, která je fakt dobrá a má to dobrý povrch, že ty vlasy potom krásně kloužou a nepřijde mi, že to právě ty vlasy ničí, jako třeba žihlička, nemusíte ty vlasy vůbec tahat, krásně potom kloužou, udělají vám krásný vlnky, takže tuhle kulmu jsem si teďka fakt oblíbila a už jsem se s ní naučila dělat i takovýhle vlnky a je to rychlý, trvalo mi to 10 minut. Tohle. Takže pokud chcete vidět tutoriál na tyhle vlnky, můžete koukat dál. Tak začnu teda tím, že si rozčešu vlasy. Musíte ten Tangle Teaser. Můžeme vlasy trošku přesprejovat, ono to pak bude trošku líp držet, protože ten sprej se na tom vlastně trošku zachytí. Tak jen tak trošku. Já si dělám teda teďka piercing takhle uprostřed. Tak. A teď si vezmu teda takhle ten zadní kus vlasů. Vezmu si tu kulmu a táhnu to vlastně až nahoru ke konečkům těch vlasů. Takhle to trošku na tu kulmu namotám. Ono nám to pak aspoň bude vzadu trošku držet. Můžu to zase trošku ještě přesprejovat. Z těch vlasů to takhle prostě sundáme. Já si to zase trošku takhle stočím zpátky, dokud je to teplý. A vlastně to připnu takhle k té hlavě, aby to pak drželo. Tak. Teď si teda vlasy takhle vezmu. Rozdělím si je teda na části. Já nevím, kam si je vám šopnout. Třeba tady před to. Takhle normálně sepnu. A teď si vezmu takhle část vlasů. Děláme to teda trošku z takových tlustších částí vlasů. Vezmu si tu kulmu. A už tady v polovině takhle otočím. Zase táhnu dolů. Zase otočím. Zase trošku dolů. Pořád takhle vždycky otáčím, si to trošku povolím a otočím a pustím. No a máme takovouhle krásnou vlnku. Trošku takhle zatočím, aby se točila pak tím směrem. Tady mám nějaký takový divný kus vlasu, no tak jdu na druhou stranu. Zase nějaký takovýhle kus kulmu. Tak, otočím. Posunu, otočím, posunu, otočím. Tak, chvilku to držím. Jo, jen takový, aby ty vlasy zase nebyly úplně horký. Tak, zase mám vlnku. Ještě mi tady zbyly nějaký vlasy, no, tak tady ty zbylý kousky. Si teda vezmu
No, udělám s tím to samý. Bacha, nespalte se, je to horké. Tak, první část vlasů hotová, trošku to přespreju. Hodím dozadu. Tak, další část vlasů. A já to teďka zrychlím, prostě takhle vždycky namotat. A děláme to směrem od obličeje. Když to máme, tak si odepnu tady ten vršek. Až najdu druhou vinetku. No a teďka teda vezmu si lak, předkloním se, tak mi ta kulma padá. Takže předkloním se. Tak. No a tohle už je teda konečný výsledek, já doufám, že se vám to líbí, že to třeba vyzkoušíte, je to úplně jednoduchý, jste to prostě tady tu větší třeba kulmu a určitě stejný postup jde i s menšíma kulmama, s tou mojí menší teda ne, protože prostě debilní, ten povrch vůbec si nemám ráda, ale tahle je skvělá, teď jsem se s ní, jak už mám delší vlasy, tak už mi s ní jde pracovat, protože jsem teda nedělala s ní žádný tutoriály, protože mi nic s tím jakože nešlo, když jsem měla krátký vlasy, no teď už to udělá prostě hezký vlnky. A dneska se mi asi povedly nejvíc, protože jsem použila lak předem. Ještě než jsem prostě začala dělat vlnky. Tak proto asi to vypadá prostě takhle líp a bude to i držet. Tak tohle teda celý. Doufám, že se vám to líbí a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!